Antibyrokratická cena, kterou již po sedmé uděloval Estat.cz, má nového majitele. Stalo se tak na půdě Senátu parlamentu České republiky. Získali teplický primátor a senátor za ODS Jaroslav Kubera. Obdrželi za boj proti bujení byrokratické mašinérie, omezování práv občanů ve prospěch státu a regulování mezilidských vztahů. Mám z toho velkou radost, protože to společenství lidí, kteří už ji dostali, je velmi ctihodné. Ta moje práce je dlouhodobá, já už s byrokracií bojuju více než 20 let. Legislativy je velký přebytek a kdyby na to byla síla, tak i v této tíživé ekonomické situaci bychom získali obrovské prostředky tím, kdybychom některé zákony bez náhrady zrušili. Vedoucí sdružení Estat.cz a europoslanec Edvard Kožušník říká, že Kubera si nebere servítky v kritice opatření, která omezují práva občanů a nešetří ani Evropskou unii. Jaroslav Kubera byl nominován v předchozích letech několikrát. Jaroslav Kubera je v České republice známý jako bojovník s byrokracií. Jaroslav Kubera je primátor Teplic, které mají nejmenší efektivní úřad v České republice a já doufám, že Jaroslav Kubera nám pomůže v boji s tou špatnou byrokracií. Porota antibyrokratické ceny, nesoucí jméno někdejšího federálního poslance, zakladatele sdružení Estat.cz, tragicky zemřelého Michala Tošovského, vybírala letošní laureáta z velmi silných nominací. Mezi adepty byl například britský premiér David Cameron, český premiér Petr Nečas či bývalý španělský předseda vlády José María Aznar. V předchozích ročnících cenu získali belgický europoslanec Dirk-Jan Emping, český prezident Václav Klaus nebo irští odpůrci Lisabonské smlouvy. Cena je podle místopředsedy Senátu Přemysla Sobotky velmi důležitá, protože pomáhá regulovat přebujelost byrokracie. Já si myslím, že se podařil vybrat tu nejvhodnější osobu. Já Jaroslava Kuberu znám opravdu dlouho a musím říct, že jsem neviděl pracovitějšího člověka, většího bojovníka s byrokracií a člověka, který si uchovává ten zdravý selský rozum, který někdy máme více, někdy méně, ale mám pocit, že v daném okamžiku ho valná část politiků v Evropě ztrácí.